Měli jsme nádherný slavnostní start na rampě, obrovský spousty diváků, což je k Argentině už neodmyslitelně patří. Jsem hrozně rád, že mohu být součástí takového skvělého týmu, jakým je Tatra Bagheera Racing, protože tento tým je výborně zorganizovaný. Je to opravdu na 40 lidí, kteří se starají o chod všech tří posádek. Máme dva závodní kamiony a jedno závodní auto. Tak úžasně jsem udělal perfektní chybu, že jsem na 78 km jsem uhýbal rychlejším autům za náma a zajel jsem do měkkýho písku a totálně jsme zapadli. Takže jsem si strašně vynadával. Naštěstí tam byli místní fanoušci, asi pět bolivíců, kteří nám ochotně pomáhali a nakonec nám auto vykopali a pomohli nám ho vytlačit. Takže super zážitek. Strašně moc si toho vážíme, že tady můžeme být a nešlo by to bez podpory našich partnerů, kterým moc děkujeme. Děkujeme našim rodinám, že nás takhle podporují a všem našim fanouškům a přátelům. Díky. Už můžu. Jasně, můžu vždycky. Zdravíme diváky České televize z Dakaru 2016. Dakar! Nám vařil benzín, jo? A jakmile vaří benzín, tak čerpadla ho nedokážou podávat, začne pěnit a motor se zastaví, jo? Bez benzínu. Takže my jsme vždycky popojili 400 metrů, pak jsme zase někde skončili. Musím říct, že jsme psychicky zdeptaní a fyzicky jsme úplně na dně. Takže... Fantastic. This is the best aqua in the world. Fiambala to je prostě pojem, to je bílý písek, který mám v dobré paměti ještě z roku 2009, takže jsem viděl, že nás čeká naprosté peklo a pořadatelé slibovali, že to bude náročné. Je to neuvěřitelný pocit, je to nádhera, že jsme tady. Strašně moc nás znali naši fanoušci. Pavel skvěle navigoval, to je prostě úžasný. Takže jsme to spolu zvládli a jsme šťastní. Jasný. Takže moc děkuji za podporu. Děkujeme. Zdravím.
Yeah.